Ty? Na motorku? Dneska bychom měli vyzkoušet tu motorku, co? Ale v záběhu, ne? No, ještě jsme neměnili olej. Ještě jsme neměnili olej. Ale máme tam benzín. A cože, budeme muset jít pro benzín? Na benzín. A tak to by mohl Krištof zajet. To by mohl Krištof zajet. Počkej. Cože? No, uvidíme. Ne, benzín nepotřebuje. Co? Benzín potřebujeme. Když... Ale... Ty máš elektrickou, že jo? No, on má elektrickou, ale máme i motoru. Vždycky trošku jde, ale... Ježíš, tak jako startujete? To možná za ten týden bylo tak 5%, což není ani jedna čárečka. Oh. Jedna čárečka. Baterka je full. No. To vydrží. No to vydrží asi, ne? Byla skoro co? Byla skoro na baterky však. Chytro na věčku. Je tady napsaný ready. Takže je něco, že? Že to musím vyndat. Že to musíš vyndat. Počkej, to jede, pozor na hlavu. To dávej. Vyjede to? Jo, to jede. Jo, já to říkal. Pozor na bránu. Pozor na všechno. Pozor na všechno. Takže nemusíš startovat, tady to elektrický vozy mají výhodu, že se prostě jenom... Aha, já uhnu. No, ty nepojedeš tak rychle, nebo jo? Jo, pojede rychle. Mám tam se jak přijde na dvě díky. Co? Ne, to je dobrý. To je test. Zkus to udělat pro... Zkus tady udělat projišku, já se podívám. Co? Ne, to jasně, no ne, a zajít dolů a... A dokonce i vzadu svítí světlo. No, ono svítí pořád. No tak teďka teda ukážeme ten stroj, jak je. Takže to už má i vpředu blatník, jo. Je, tam je paliva dost. Kolik to žere, to nezežere přeci moc. Co? Jo, ten tam je. A děla, já jsem to dostal pečet. No. Já jsem to nevěděl. Ty jsi to nevěděl? Jo. Ty jsi ten kopeček ještě nevěděl? Ne, jak mi tady ten kopeček vyjel tam nahoře. No. Tak jde kolečko kolem toho, kolem té stránky. No. Tak já jsem jel nalevo, rovně, no. A to taky ten prutý kopeček. No. Tak já jsem jel, kynul jsem a mi to zdechlo. Aha, no tak to se stane, že to zdechne. A tak mě to ukáž, jak na to sedneš a jedeš teda, to chci vidět. Co? Slyšel, že to jede docela potichu.
Co? Zahřát. Zahřát? No. Ale dobrý, tak jede to potichu a dobře. Co? Počkáme na bráku, domluvíme se s ním. Jak to jde? Ať jede on s tebou pro jistotu, kdyby cokoliv tak... No. Jako, počkej, ty ten kopec vyjedeš? Počkáme. Už se spušený. Jo, je tam. Jo, to spušený. Jo, vrátím. Vidíš přes ty dvě, tak jsi mi tam pomal. Jo, vidím. Jo, dobře. Tak počkáme na klíčku pro demony. A čo by to musí? No, no, tak já nemám hlavu obrousek, jo. Tady, víš ty, víš to fér. Jo. Tak. No, tak se ukáž teď. Prosím tě, neničíš ty pneumatiky, co? Skáču po stranu. Aha, tak ukáž, jak to jede nahoru. Jo, já jsem to neviděl, já jsem semka dojel teprve teď. Jo, máš zpátečku. Jedeš sem? Počkej, on toho jede vjet, ten kopec? No, on to nevěděl. On to minule nevěděl? Když tady to s tím helpí, tak se s tím nemusí prát. Ježiš, na to jsem se tam mohl podívat. Počkej, okej. Co, jdeš bokem? Radši bokem. Tak. No. Brzdí ty přední brzdou. Otoč to smykem, ne? Já vím, že nechcu, ale když potřebuješ zabrzdit, tak zkusaj přední. Ne, nechcu. Co, ukáž ten, jak to hodí smyk, ne? Co? Otočí zadědu. Čeká, máš jede? Nevím, kde se otočí to? A jo, tam. Jsi to... měl místo dopřed ještě. Aha, no, tak to bylo. To bylo skoro jak Verstappen. Nebo Hamilton. Co? Já pojedu tam dole, já pojedu tam dole, tady a tam dole, jo? Ještě jedno kolečko. No tam dole, jo? Jo, otec se, dobře. Potom dolů, tak pojď dolů. Jak křižovatku, no? Opatrně, jo? Dobře, tak nám to ukáž. Opatrně. Spojka, všechno, aj. Zdechlo to. Hej. Opatrně, jo? Ježiš, ještě, že to má ten starter. Že to není úplně ono. No tak to zkus. Teď musíš být
teď pojedu já. Já pojedeš na hodně. Já pojedu nahoru, ne? Jo. Když to kebude hlídat. Když to kebude hlídat, jedu. Když hlídat, jedu. Ukáž. Počkej, jsi mě tam hodil sklad. Ty tam hledáš to. Zabírá fakt jako brzo. Ta spojka, no. To nevadí. Že zabírá fakt jako hned. To bych chtěl trošku prodlevu. No. Tak se na to podívejte. Motorka z Číny, sestavená u nás v garáži, mě to baví. No tak já se tam otočím. Krištof mě pohlídá, abych v případě potřeby, a teď to trošku rozjedu, ne? No teď jde. Míru to začalo bavit. Tak takže já už říkám, že mám to kolečko tady celý. A kolem mě stačí, než je lepší to, jak vyjedu ten velký kopeček a já potom na to, ten kopeček a to, ten zvládne, že aha. A to je tam Klaus. No, nejde to špatný. Že to není špatný. No. Zvečer to je silnější než bytka. Wolfhaus. Ještě tam máš Klaus. A tam hlavně, cítíte ten vůní benzínu? To tady trošku přidal. Jo, no tak. Počkej, teďka se zkusil znát, to je tvé. Jo, Pužerovi. Chci zkusit motorku. To nech, to je, jo, nastav. Chceš zkusit motorku? A dá to tady to blbý jim si naučit. Tady to máš skupečka. No, jenom na zkoušku. Jo, na zkoušku. Řekni, ale dědo, opatrně, je to nebezpečné. Opatrně? Řekni, to je hrozně nebezpečné. Kolikátku tam máš kvát? Štičku? Jo. On ti stojí na brzdě, aby ti to neujelo, víš? Jo. Ježišmarja. Počkej, máš aj ruční brzdu odbrženou? Já už jsem... Jo, všechno je připravené na jízdu. A chcípák? To jsem dal. To musíš bezpečnostní prvky jsou. Už to jede. Tak co, Šíma, ještě jedeš? Díra. Je to vybitý, ne? No, ježiš, to je půlka, ne? A to jak tady na tom řadu. Máte hromady čárek. Aha, vidíš. Čekaj, ty máte hromady čárek. To jo? No. Jako... Nemusíš řadit. Ta elektrická, kdyby byla ta motorka elektrická, tak by se na tom taky nezdělal. Já vím, ale neprděla by. Neprděla by, ale potřebuješ, aby to prdělo. Potřebuješ, aby to prdělo. Tak to je jasný. Dobrý, a baterka, je ona je vybitá už. Kolik tam je? Jak dlouho jezdíme? No. Nevidím. Ty, a tady? To dává. No, to už ty... no, dobře, ale tak už hodinu jezdíme. No. No, tak to tak je. Vizí. No. To je jak u těch elektrických aut, no. Tam zadlící benzínu no, jezdí. No, to jezdíš celý den a tady... se musí zachlout na kafe na nabíječku. Na kafe budeme muset jít. No. Jo, to jo. Ale tak to tak bylo všechno, tak zase někdy příště něco natečíme.
co tam je? Jo, trochu, my jsem tam. Je tam kvalt. Co? Máš tam kvalt, musíš to vyřadit do neutrálu. Jo, tak počkej, on to nepřeklopí, to nepřeklopíš, tady máš kolo. Jezdíš, ty skolka jezdí. Vy máte 1000 km nebo kolik jste měli? No asi jo. Vyřadit. Nejdřív si vyřadit a to si můžeš teďka zkusit bez té spojky, že se to... Je to lepší než na tom kole, protože na tom kole musím držet balans a tady... Tak, nastartuj se můžeš. Ty už si naši jen dělat. Jo, má čas na to kafe. Jo, to jsou hodiny. No jo, jak to je. Ježiš. Total 704 km. Jo. Počkej, ne, tady máš. To bliká. Počkej. Tam máme nějakou potiš. Je tam nějaká malá potiš. Už. Co? Aha, tak on říká, že ten chce elektriku, ten chce spalovat motorku, protože já mám elektrokolo, s čímž vyžiju, ne? Že jo, proč musí řešit nějaké řazení, když tady na tom to jenom zmáčkneš plyn a jdete. Jo, musí furt spojka, to je hrozný. Tady toto je pohodlnější, že jo? A nemá ani brzdu. A nemá to ani, toho brzdu to má, ne? Zpátečku. Jo, zpátečku to nemá. No, nemá to zpátečku. Tak to je všechno. No, já na parkování mám přes ní brzdu, když to tak zaparkuju, tak to nebrzdí. Jo, jasně. Došel benzín. Došel nám benzín, co? Ano, tam asi budu muset jít tak. Ježíš, budu muset jít pro benzín. Pak, ne? Ajajaj. To se ještě podívám. No benzín, tam není benzín. Takhle na bok. To jede. A narovnej to. No, tak já jsem ten benzín vyjel. Jo? Benzín, já to taky říkal. Tak taky to má nějakou spotřebu, to přece nemůže jezdit pořád na nějaký deci benzínu. Benzín. Benzín. Jo. To toče. Co? Co? Jedem dolů. Teď pojede táta asi, no. Co, ty jedeš? To už nerozchodíme, benzín, když tam není, tak ho musíme někde koupit. Protože bez benzínu si nezajezdíš. Co? Tam to jede, no, protože to máš nahnutý. Není benzín. Už to uznala i táta. Na volno běh, jo, ale chceš přidat ten, ne? No, no. A tak. Bez sobě to pořád přidat. Sjedeš to k domu, na volno běh. Tak to nech jenom volně je dolů. Uvidíme, no. Tak, to je pro benzín. Jasně. A to říká, že ten benzín chybí. A že tam nebude.